Chcete žít v srdci Moravského krasu, kde si můžete vychutnávat klidnou venkovskou atmosféru jen 4 minuty od jedovnic a přitom se nestarat o dům a zahradu? Nabízíme vám ke koupi jeden ze 3 bytů v nově zrekonstruovaném bytovém domě, který vám poskytne jedinečný komfort ve vyšším standardu. Už při vstupu do domu vás okamžitě okouzlí stylová atmosféra, která přispívá k přívětivému a útulnému charakteru celého domu. Byty jsou skvělou volbou pro ty, kteří hledají moderní bydlení s důrazem na kvalitu a detail. Máte možnost dokoupit si parkovací stání nebo využít obecní parkoviště jen pár kroků od domu. Představujeme vám byt 3+KK v prvním patře. Pro inspiraci jsme připravili vizualizace interiéru, jak by mohl váš nový domov vypadat. Komfortní bydlení s řadou nadstandardních prvků. Vysoké stropy dodávají prostoru vzdušnost a eleganci, zatímco kvalitní vinylová podlaha zajišťuje odolnost a snadnou údržbu. V předsíni je umístěný elektrický ohřívač vody a zároveň je zde místo pro úložné prostory. Sociální zařízení je vkusně vybavené a zahrnuje samostatnou toaletu pro větší pohodlí. Stylové interiérové dveře a 3komorová okna dále podtrhují moderní a funkční design. Pro realizaci vaší vysněné kuchyně jsou zde připravené potřebné instalace. Jedinečným prvkem bytu je promyšlená kombinace vytápění. V bytě je nainstalované technologicky pokročilé a úsporné podlahové infratopení s moderním způsobem ovládání v bytě i z mobilního telefonu. Přichystaný komínový systém navíc umožňuje alternativní topení krbovými kamny, které navodí útulnou atmosféru a poskytnou maximální ochranu před růstem cen energií. K bytu náleží i prostorná sklepní kóje s možností uložení dřeva a jistě oceníte i společný prostor kolárny, kočárkárny. Okolí Vilémovic je skutečným rájem pro milovníky přírody, ideálním pro turistiku, cykloturistiku a houbaření. Vilémovice jsou vzdálené jen 10 minut od Blanska, kde máte k dispozici veškerou občanskou vybavenost, pestré možnosti volnočasových aktivit a skvělou dostupnost do Brna. Nadchlo vás zdejší prostředí a provedení bytu? Zavolejte mi a domluvte si svůj čas prohlídky. Vaše realitní makléřky Zuzka Patáková, Dáša Mičíková.